Ubíjí vás žárlivost vašeho partnera nebo vaší partnerky? Trápíte se kvůli žárlivosti vašeho protějšku? Je váš žárlivý protějšek pro vás již únavným břemenem? Jak pomoct vašemu žárlivému partnerovi či partnerce? Co všechno může stát za žárlivostí vašeho partnera či partnerky? No tak o tom si budeme povídat právě v tomto videu. Krásný den, milí přátelé. Co může stát za žárlivostí vašeho partnera či partnerky? Dali jste si někdy tuto otázku? Mnoho lidí totiž má dnes problém s tím, že jejich partner někdy až chorobně žárlí. Jak je to možné? Vždyť nemá k tomu žádný důvod. Ale on stále, jako by si ho hledal, stále, jako by se ve své žárlivosti utápěl. Znáte to? Nemůžete se nikam hnout, protože on nebo ona po vás hned vystartuje. Kam jdete, kdy přijdete, s kým jdete, Bůh ví, co jste kde dělali, když se vracíte, a tak dále. Je to tak? Já si myslím, že mnoho z vás s tím svoji zkušenost. Ti, kteří nemáte, tak buďte jenom rádi, ale možná poslouchejte, abyste v případě, že se s něčím podobným setkáte, abyste měli dostatek informací. Tato žárlivost ta pronásleduje lidstvo od počátku, respektive od počátku našich vztahů. Ale málo kdo si totiž uvědomuje, že zatím může být úplně něco jiného. Měl jsem na mých terapiích mnoho lidí, kteří se potýkali se svojí chorobnou žárlivostí a bylo jim to obrovsky líto, byli z toho frustrovaní, už jenom z toho důvodu, že svého partnera třeba milovali a chtěli s ním být, ale jejich žárlivost, jejich doslova běsnící povaha, o které si to mysleli, tak se stala důvodem, že se prostě s partnerem nebo s partnerkou museli rozejít. A proč to tak bylo? No, k tomu bychom si mohli dneska něco říci, protože každý člověk na této planetě, ať se nám to líbí nebo ne, si řeší takzvané své skryté zranění. Těch zranění je jenom pět a jedno z nich vám. Dává takovou potřebu, že musíte všechny a všechno kontrolovat. Jestliže jste kontroloři, tak s tou žárlivostí možná máte problém víc než ostatní lidi. Ale na druhou stranu, pokud musíte kontrolovat třeba i něco jiného, to znamená třeba, jestli jste dobře zamknuli, jestli jste vypnuli elektriku, jestli jste vypnuli plyn, zavřeli okna a podobně. A musíte se třeba vracet domů, protože máte takový strach, abyste náhodou něco nezborali. Tak i to může být samozřejmě součást tohoto zranění. Ale my se vraťme k té žárlivosti. To je totiž zdrojem mnoha nesvárů, mnoha hádek a mnoha neúspěšných vztahů, protože lidé se vzájemně odcizí. A jak by to mělo tedy ve skutečnosti vypadat, když zjistíte, že váš partner je žárlivý, nebo i. Třeba, že vy jste žárlivý, tak jednoduše podstatné je, aby když váš partner začne na vás žárlit, abyste to nebrali osobně. Nejprve pozorujte, jak se k vám chová. Nejprve pozorujte, jestli vás chce nějakým způsobem jenom zatlačit do kouta, jestli vás chce ponížit, jestli vás chce nějakým způsobem eh, jakoby eh, psychicky dostat na dno, anebo jestli náhodou ta jeho žárlivost nevychází právě z jeho bolesti. Všímejte si, jestli vlastně on nemá nějaký v sobě jakoby blok, jestli nemá v sobě nějakou bolest, která ho k tomu vede. A samozřejmě, pokud byste se chtěli seznámit s těmi skrytými zraněními, tak můžete navštívit můj web www.kvantovacesta.cz, kde jsme pro vás s mým týmem připravili online kurz právě k těmto skrytým zraněním a věřím, že vám to může usnadnit poměrně horké chvíle ve vašich vztazích. Ale jakmile si všimnete, že váš partner nebo partnerka žárlí, tak si nejprve zkuste zjistit, jaký vztah ten dotyčný z těch partnerů měli s rodičem opačného pohlaví. To je velmi důležité, protože ve směs, když člověk žárlí, tak se snaží Udržet si toho svého rodiče opačného pohlaví, aby ho takzvaně nezradil, aby ten rodič se ho nezřekl, neopustil ho, ale on potom v tom životě, když už vlastně třeba toho rodiče ani nemá, tak on to hledá většinou u svých partnerů nebo partnerek, anebo u lidí ve svém okolí, kteří jsou mu blízcí, protože ten člověk má strach aby od něj někdo opět neutekl jako původně ten rodič. Ono to tak nebylo, že by rodič musel od toho dítěte odejít. To dítě mohlo mít jenom pocit, že rodič si nesplnil svoje rodičovské povinnosti a vlastně uložil si to ten malý človíček. Ale problém je, že to malé dítě zhruba do sedmi let si ukládá všechny informace okamžitě. Ale v momentě, jakmile doroste do věku 40 let, tak už vůbec neví, že tam nějaké informace má. Ale najednou zjišťuje, že se mu tyto, tyto vlastnosti a tyto emoce začínají projevovat navenek. Problém je, když mladí lidé jdou do vztahu, jdou do manželství, začínají mít děti jedno, druhé a projeví se tam ta žárlivost, tak si většinou řeknou: No, to bude dobrý, on se sklidní, on bude v pohodě. Teď prostě je vidět, že mě miluje a že si mě snaží udržet. Ale prosím vás, opak může být pravdou. Pokud ten člověk nezačne pracovat se svým skrytým zraněním, může se stát, že naopak to jeho žárlení bude ještě mnohem horší, že může přejít i třeba do těch fyzických rozměrů, kdy začne svého partnera či partnerku napadat. Další problém je, že u partnerek tam se to dá očekávat, že ten muž na ní stáhne ruku. Ale zažil jsem případy, že i žena byla muže, jenomže tam je jiná trošičku. Eh, takový jiný zádrhel. Ten muž se bohužel stydí to potom říct. Takže těch případů je v podstatě méně a řekli bychom si, ženy muže nebíjí. Ale bíjí, ale ti muži se stydí to říct na veřejnosti, protože by vypadali blbě, že jo, podle toho současného trendu. Nicméně, pokud se to týká zrovna vás, tak je potřeba, abyste začali pracovat se svým skrytým zraněním, nebo aby váš partner začal pracovat se svým skrytým zraněním. Ale ne, že to budete dávat tak, ale poslechla jsem si, nebo poslechla jsem si video, ty žádliš jako kráva, tak si poslechni tamhle ty skryté zranění. Prosím vás, tak ne. Udělejte to tak, že si s partnerem o tom začnete povídat v době, kdy nemá tento nával emocí, to znamená, kdy není ovládnutý svým zraněním. Když je vám dobře, popovídejte si o tom, proč to z něho vychází, co při tom pociťuje, jestli má třeba potřebu kontrolovat toho druhého, jestli se bojí toho, aby ten druhý třeba od něj neodešel a zkuste se o tom bavit a opatrně mu naznačte, že by třeba bylo dobré, abyste společně se podívali na nějakou na nějaké video, na nějakou relaci, že byste si spolu schlédli něco, co by vám mohlo tento problém vyřešit. Nebojte se, on, ten váš protějšek, se tím taky docela dostatečně trápí. Ale je potřeba si uvědomit, jestli chcete spolu být, jestli máte krásný vztah, jestli se milujete, tak přece je blbost, abyste se rozcházeli kvůli tomu. Že váš partner žárlí, protože ta žárlivost se může najednou změnit. Vy najednou můžete změnit přístup k tomu svému partnerovi a on k vám, když budete chápat, že on je zraněný a nebudete v, tu okamžik, v tom okamžiku vůbec na něj reagovat, nebudete vůbec to jeho zranění podporovat. To znamená, že on vám řekne, ty jsi včera byla tamhle s tou kamarádkou, Bůh ví, co jste tam dělali, tam byli určitě nějaký chlapi. A vy mu řeknete, tam žádný chlapi nebyli a ty máš paranoju a ty jsi nemocnej. Ne, mysli si, co chceš, až na mě přestaneš křičet, až toto bude v pohodě. Tak si můžeme sednout a popovídat. Zkuste to tímto způsobem. Nemá cenu si brát vůbec osobně to, že váš partner žádlí. I když vaše ego v tu chvíli bude říkat, co si to ten hajzlík dovoluje, proč mě takhle uráží, co, co, mu to, k, k čemu, co tím chce dokázat a podobně. Ne, prosím vás, zkuste to udělat obráceně. Odzbrojte ho tím, že si to nebudete brát osobně. Berte ho jako člověka, který se v dětství třeba říznul do ruky od dětství si to překládá a převazuje nějakým stále čistým obvazem, ale ten obvaz vždycky se promočí tím, jak mu ta rána mokvá. A ta rána ho bolí. A v okamžiku, kdy si strhne ten obvaz, tak to začne obrovsky bolet. A to je přesně to skryté zranění, které každý v sobě nosíme. I vy, pokud nežárlíte, tak to své zranění nějaké máte, protože je má 100% populace ale třeba si to jenom neuvědomujete. Třeba jenom si říkáte, no to, že mám občas pocit, že si chci zalézt někam do kouta, všichni mi jsou ukradení a celý svět mi leze na nervy, tak ono to zase přejde. No ale to může být také třeba vaše skryté zranění, ale o tom si můžeme popovídat jindy. Ale za žárlivostí vašeho partnera nebo partnerky může skutečně stát jenom něco z dětství. Tam není nic, Teď, že by váš partner byl třeba uzurpátor, který vás chce zničit, ponížit, nějakým způsobem vám ublížit, tak to není. Je to tak, že vy v tomto okamžiku pouze nevíte, že váš partner je zraněný, on to v podstatě neví taky, a jenom se svým zraněním vnitřně bojuje. Ale protože cítí tu bolest, která uvnitř je, no tak on ji hází na vás, on se jí chce zbavit. To si myslí, že není jeho záležitost, že jemu to nepatří, že za to můžete vy. Ale bohužel ta zranění ve všech případech se tak chovají, protože my máme pocit, že za to může ten okolní svět, myslím, za ty projevy těch zranění, za tu naší bolest vnitřní. Ale dokud nezačneme řešit ta naše zranění, dokud si nevyřešíme to, že naše zranění zkrátka budeme chápat, budeme je přijímat a budeme vědět, jak s nimi dál nakládat, tak se nám to bude stále opakovat. Dokonce jsem řešil i to, že malé děti, kdyby se ve škole učili třeba od deseti let v nějakých společenských vědách, že existují takováto zranění a oni, že zcela jistě je mají od svých rodičů také. Tak věřte tomu, že by nebyla taková kriminalita a taková rozvodovost, jako je dnes, protože lidé by si uvědomovali svoji bolest, odkud pramení, a měli by větší chuť s ní pracovat. Ale protože Lidé, pokud mají nějaké psychické problémy, tak neřeší nějaké svoje zranění, protože současná věda to nepodporuje, ale radši si bouchnou nějaký prášek na uklidnění, to je sklidní dokonce. Ne, druhý den skočí do pracovního procesu a jejich bolest, jejich bebíčko jede zase dokola. A proč to dělat takto blbě, když to můžeme udělat pořádně? Začněme trošku od toho svého nitra, začněme pracovat s tou skutečnou příčinou. Toho, proč naše žárlivost otravuje život nám a otravuje život našemu okolí? Potažmo, proč žárlivost našich partnerů otravuje život nám, aniž bychom si to přáli. Ale musím vás upozornit na jednu věc. To, že máte svého partnera, to, že máte člověka, který na vás enormně třeba žárlí, dává vám to najevo, tak je to ne náhodou. Je to proto, že vy jste si ho do svého života přitáhli. A možná právě proto jste si poslechli teď, že existuje nějaké jeho zranění. A možná se dozvíte, že i vy máte svoje zranění, které potřebujete řešit. Takže vlastně ono je všechno správně. Takže začněte s tím a třeba se posunete mnohem dál. Sledujte náš kanál Kvantové cesty, sledujte náš web www.kvantovacesta.cz Pokud se vám toto video líbí, dejte mu like, můžete jej sdílet se svými přáteli na Facebooku, na Instagramu, kde chcete a budu rád, když mi napíšete nějaký komentář a přihlásíte si odběr našich videí. Takže mějte se hezky, jsem rád, jestli vám toto video přineslo zase nějaké nové informace a otevřelo nové obzory. No a brzy zase na viděnou a naslyšenou.